Poprosím bandu, ta nám udělá totiž nespokojenou režisérku, přátelé. Občas je nutno plnit pokyny svého režiséra, respektive v tomto případě své režisérky. Scénu pro bandu rozehrají dva dobrovolníci, ale banda může kdykoliv scénu zastavit, obsazení vyměnit, zavolat si více lidí, zcela změnit žánr, zcela změnit výrazové prostředky, může po nich zkrátka chtít cokoliv a jako správní herci musí pokyny své režisérky splnit. Téma je pruhované trenýrky. Podotýkám, že to nemusíme vidět. No to je pouze téma. Vidím obraz. Plovárna, plovárna. Vy plavčík. Poza. Vy, trenýrky, trenýrky. Vy přicházíte, dámička, ano? Dámička jde, má podpatky. Jsme v Itálii. Ano? Itálie, slunce, pot a tak. Ne, pojďte na to. A teď dojde, rozumíte, vidíte se, láska a tak. Pojďte na to. Ahoj, slečno. Čau, amigo. Ne, ne, stop, prosím vás, pardon, ještě jednou, zpátky na pozice. Vy výborný. Prosím vás, vy, to chce jaksi vnitřní, hlubší prožitek, ano? Vy jdete, a už ho vidíte, už to s vámi šije jaksi, ano, rozumíte? Tak jdeme na to. Super, ahoj, slečno. Čau, amigo. Ne, ne, pozor, pozor, tohle je úplně jiný druh filmu, než jsem myslela. Vy jste gay. Ano, vy to děláte výborně, ale vy jste gay, ano? Tak pojďme ještě prosím do začátku. Čas, dámo. Dámo. Nezajde na mě. To úplně šije. To úplně sam, co? Dobrý, dobrý, takhle nechte. V tu chvíli přichází alligátor. Ano, obrovský alligátor. Ano, obrovský. Možná. Možná větší. Je to dvouhlavý alligátor. Obrovský dvouhlavý alligátor. Ano? A v tu chvíli se ve vás jaksi vzbudí to mužství, ano? Ne tak, jak myslí o nějakým zpátky. Hrdinství, chápete, jakože... Chápu, uvidím aligátora a... Aligátora! Aligátor zaleze a vyleze, ano? Pokračujeme do scéně, vás to dne, vy jste gay a přichází aligátor. Asi jste se spletla, slečno, myslím, že... A pardon, zapomněla, že jsme v Itálii, prosím vás, trochu ty gesta, no? Jo. A vyjadřování, tak, aligátor na scénu. Slečno, vy jste se asi poprvé. Pozor! Prosím vás, já jsem tě odpočít na slečnu, ano, já chci vidět krev tady té scéně, ano. Tady je nejdřív aligátor zakousne nohu slečny a smíká, rozumíte, smíká. A vy v tuhle chvíli, ano, a vy teď jak se přetahujete, rozumíte, ta scéna krev a tak, dobrý. Riquiesca di pace. No! Pardon, pardon! Bude to chtít nějakou lehčí
nechme to tak. Podle mě je to dobrý. Hotovo!